Vítejte u mého videa. Tady to je moje čtyřkolka. Je ještě rozdělaná, protože jsme ji opravovali, chyběl nám filtr a zjistili jsme, že je tady prasklá gumička. Musíme ji koupit novou, protože bez filtru by to nám nejezdilo. A co se týče, máme tady, jsem si namontoval nový zrcátko, aby jsem viděl dozadu, který je tak pěkně špinavý. Tuhle čtyřkolku už mám 3 roky. 2krát jsem měnil gumy. Zadní jsme koupili tady ty s tím větším vystoupli, aby nám lépe hrabala. Máme tady nový vejfuk od výrobce Hondy z takový ty motokrosky, protože starý vejfuk tak bafle, jako tady ta lebabita prostě neměl pořádný zvuk. Nějak takhle je. Už se mi jednou ulomil, takže jsme fakt tam museli dát nějaký dobrý. A chtěl bych vám ukázat, co je na téhle novýho a co zase starýho. Nově jsem chtěl přidělat světýlka, ty jsou tady ze spodu, jo. Tady je napájení k tomu, ale my jsme je vypojili, protože nám to obíjelo tady tuhle baterku, kterou tady mám. Normálně je tady i sání. A možná je to od výrobce Hektu. Hektu je to, kdybyste si to chtěli koupit, normálně v pohodě čtyřkolka, tak už skoro víc než 1000 km najezdí, no. A 3 roky ju mám, říkal jsem. A teďka bych se vám rád ukázal, jak se tady ten můj peklostroj startuje. Takže tady nahoře je benzín, ten si dáte nahoru. Tady je takhle sytěč, když je zima, tak si ho spustíte. Ono je únor, takže já si ho spustím. Zapalování, velmi klíčová věc, aby vám to vůbec nestartovalo. A teďka to hlavní, to startování. Zapnete si tady brzdu, neboli držíte jo. A tady máte takhle tlačítko s bleskem, hnedky vedle klaxonu. Takže tady máte tlačítko s bleskem, který můžete zapnout a vám to začne startovat. Ano. A startuje nám to. Takže celá tady ta čtyřkolka je jinak ve stoku, což znamená, že není nic moc předělávaného. Filtr je už pěkně hnusný, takže jsem ho rovnou i s tou gumičkou chtěl koupit novej. A v příštím dílu vám ukážu, nebo vy uvidíte, jak to nastartuju. Jo. Takže další díl bude startování. Určitě se těšte a při dalším díle roztačte svoje motory.